Díky, Oliši. Taky děkuji. Thank you.
Další Škodovka, tentokrát Fabia S 2000. Tak, Pavel to dal na devítku. Pavle, česká sezóna letos víceméně nebyla v plánu, zatím se to vyvíjí velice pěkně. Jak se těší na Baronku tím pádem? Dobré odpoledne všem. Tak jako každý rok se na Baronku těším hrozně moc. Řekl bych, že letos bude velmi náročná, opravdu se na ní těšíme. Je pravdou, že úplně jsme neměli v plánu celý český mistrák, ale ty výsledky se tak nějak daří, že pokračujeme a pokračujeme, takže jsem za to velmi rád a díky moc všem. Tak ať se vám daří na Barunce, Pavel Lalošek, Veronika Havelková. Desítka. Takže už na posádku je trochu méně času, ale tak Veroniko, jak se těšíte na Barunku letos? Vlastně první Barunka? To už je druhá moje Barunka a těším se moc, když teď mi to teda přijde o dost složitější než loni. V čem je to složitější? Za prvý rychlejší auto a za druhý to cementní reakce jdou obráceně a zdá se mi to tak lehko, jak je to obráceně, to těžší horizonty a jak je to začátek tam. Pavle, je to opravdu těžší, než je to obráceně? Dobré odpoledne ještě jednou. Podle mě troják určitě je v tomto směru, který se letos těší a bude velice nevyspytatelný. A jaké myslíš, že máte šance proti těm soupeřům z turbovozy? Je to těžko říct, protože určitě bude hrát roli únava jak lidí, tak aut, protože bude vedro, veliké vedro, nebude jednoduché udržet koncentraci a nervy na úzdě a to jsou také faktory, které budou rozhodovat, ale tak my se budeme snažit jít rychle. No a jedna Fabie Super 2000 nám odjíždí, ale další se nám blíží na startový rampu. Ono jich tady těch vozů.
Můžeme chystat na příjezd a průjezd.
Thank you.
včeličky, dvě pilné včeličky, vážení přátelé, desítka, Pavel Hladoušek, Veronika Velková. Páté místo absolutně, bronz v klasifikaci domácího šampionátu. Naprosto vynikající výsledek, protože to je nejlepší vůz specifikace Super 2000. Čili to je už dnes starší specifikace, kterou nahrazují ty vozy R5. Pavel se de facto neplánovaně vrátil letos do českého šampionátu a vypadá to, že v něm po baronce už ten bronz nepustí. Takže uvidíme, jak dopadnou ještě počty. Obrovské gratulace od pana Lázničky. Baronka nebyla v plánu, ale nakonec já si myslím, že plán na 150-200% překročen, atmosféra fantastická, co k tomu povíš ty? Gratulace samozřejmě i ode mě. Děkuji moc za gratulaci, dobré odpoledne všem. Chtěl bych všem poděkovat za perfektní atmosféru, která ve Zlíně byla udělána letos, fakt paráda. Velká podpora diváků tady pro nás, páté místo asi z říše snů, asi nemůžem s tímto autem už víc. Snažili jsme se, seď nám s nimi stačili, ale pro nás bylo důležité upevnit třetí místo v českém mistráku, a to je důležité. Takže obrovská gratulace ještě jednou, Pavel Hladoušek, Veronika Velková.